23. ledna 1933 Paul von Hindenburg jmenoval Adolfa Hitlera kancléřem Německé říše. Rozhodnutí, prezentované jako zadržovací manévr ze strany konzervativních elit, otevřelo proces nejhlubší transformace v politické a vojenské struktuře Německa od konce první světové války. Za méně než 2 roky přestala Reichswehr být institucí podléhající ústavě Výmarské republiky a stal se ozbrojeným tělesem, které přísahalo věrnost jedinému muži. Když se Hitler dostal k moci, Reichswehr stále zůstával armádou republiky. Omezena na 100 000 vojáků Versajskou smlouvou, udržovala si profesionální identitu a pruskou disciplínu s vazbou institucionální poslušnosti, nikoliv osobní. Její loajalita směřovala ke státu, stělesněnému maršálem Hindenburgem, symbolem starého vojenského řádu. Generál Kurt von Schleicher, poslední ministr obrany republiky, se snažil zachovat autonomii armády tváří v tvář politickým nepokojům, ale jeho odvolání a následná vražda ukázaly, že tato rovnováha již nebyla možná. Proces Gleichschaltung, zahájený ihned po nástupu Hitlera, rozpustil rozlišení mezi státem a stranou nařízení o požáru Říšského sněmu z 28. února 1933, pozastavilo základní práva. Zmocňovací zákon, vyhlášený 23. března, umožnil kancléři zákonodárství bez parlamentního schválení, zdroj autority se přesunul z institucionálního aparátu k vůdcovi. Pro Reichswehr to znamenalo rozhodující změnu v řetězci velení. Werner von Blomberg, jmenován ministrem obrany v březnu toho roku, působil jako zprostředkovatel mezi Hitlerem a velením přesvědčen o potenciálu nového režimu. Blomberg prohlásil v dubnu, že ozbrojené síly tvoří morální základnu nacionálně socialistického státu. Od té doby Hitler pěstoval symbolický vztah s důstojnictvem. Účastnil se manévrů, předsedal přehlídkám a navštěvoval posádky, představuje se nikoli jako politik, ale jako národní vůdce určený k obnovení ztracené velikosti. 1. prosince 1933 byl vyhlášen zákon o zajištění jednoty strany a státu. Jeho aplikace znamenala definitivní podřízení všech veřejných institucí národně socialistické straně. V archivech Reichswehr Ministerium se dochovaly oběžníky z těchto týdnů, které zakazovaly jakoukoliv kritiku hnutí a vyžadovaly absolutní respekt k Führerovi v interním memorandu. Blomberg instruoval, že autorita Hitlera musí být chápána jako výraz historické vůle německého lidu. Během prvních měsíců 1934 byla stabilita armády ohrožena růstem Sturmabteilungen SA, vedených Ernstem Röhm. Z miliony členů Röhm aspiroval na sloučení stranických milicí s Reichswehr a vytvoření revoluční masové síly. Generálové vnímali tento návrh jako přímou hrozbu pro jejich profesionální pozici. Mezi březnem a červnem napětí dosáhlo kritických úrovní. Röhm mluvil o druhé revoluci. Otevřeně vyzývaje tradiční autoritu. Tváří v tvář riziku rozdělení Blomberg a šéf generálního štábu Walter von Reichenau varovali Hitlera, že armáda by netolerovala její rozpuštění. Führer se pak rozhodl odstranit Röhma. Mezi 30. červnem a 2. červencem 1934 SS a gestapo popravili desítky vůdců SA a několik odpůrců, mezi nimi Schleicher a generál von Bredow. Oficiální prohlášení ze 13. července tuto operaci označilo jako obrannou akci státu proti zradě. Reichswehr nepřijal pouze oficiální verzi, podpořil ji. Blomberg veřejně poděkoval Hitlerovi za to, že zachoval pořádek. Vražda Röhma upevnila důvěru velení ve vůdce, který se prokázal jako garant armády proti revolučním frakcím ve vlastní straně. Od té chvíle se osobní autorita Hitlera povýšila nad jakýkoliv právní rámec. 2. srpna 1934 Paul von Hindenburg zemřel ve své rezidenci v Neudecku. O několik hodin později vláda schválila zákon o hlavě německého státu Raya, který spojoval funkce prezidenta a kancléře. Hitler převzal titul vůdce a kancléře Raya a podle 2. článku se stal nejvyšším velitelem ozbrojených sil.
Touto úpravou vojenská poslušnost přímo závisela na jeho osobě. Téhož dne Reichswehrministerium vydalo příkaz, který ukládal nový slib osobní věrnosti. Text zněl: Přísahám Bohu tuto svatou přísahu, že budu bezpodmínečně poslušen vůdci německé říše a lidu Adolfu Hitlerovi, nejvyššímu veliteli ozbrojených sil, a že jako statečný voják budu kdykoliv připraven položit svůj život za tuto přísahu. Asi přibližně 2 miliony mužů pronesli tato slova při současných ceremoniích po celé zemi. Oficiální fotografie ukazují seřazené formace, rozvité prapory a vztyčené ruce v nacistickém pozdravu. Formule vynechávala veškeré odkazy na stát nebo ústavu. Věrnost byla zasvěcena pouze Hitlerovi. Mezi veliteli převládalo přijetí. Pro mnoho z nich nový přísaha garantovala stabilitu a prestiž. Jen několik málo, jako generál Ludwig Beck, varovali před nebezpečím transformace institucionální poslušnosti na osobní víru. Jejich pozorování zůstala osamocena a brzy byla ignorována. Text zavedl novou duchovní složku. Inokace přísahám při Bohu tento posvátný slib pocházela ze starých pruských tradic, ale její nacionálně socialistická reinterpretace jí dala mystický smysl. Sloužit vůdci znamenalo sloužit vlasti. Vojenský kaplani tuto myšlenku začlenili do kázání. Představovali poslušnost jako božský příkaz a obětování života jako vykupitelský čin. Režim uspořádal plebiscit 19. srpna k legitimizaci sloučení funkcí. Podle oficiálních výsledků hlasovalo 89,9% ve prospěch. Ačkoliv údaje byly zmanipulovány, operace splnila svou symbolickou funkci. Tisk ukazoval vojáky přísahající před portréty Hitlera, zatímco titulky ztotožňovaly věrnost vůdci s jednotou lidu. Poprvé se armáda aktivně podílela na propagandě. Vnitřní publikace šířily články s názvy jako Vůdce je naše vlajka nebo Čest vojáka je jeho přísaha. Tyto výrazy upevňovaly myšlenku, že osobní věrnost je součástí vojenské povinnosti. Ve výcvikových manuálech z roku 1934 a 1935 se opakovalo, že vůdce představuje podstatu německého státu. Princip poslušnosti přestal být technickou normou a stal se téměř náboženským příkazem. Hierarchická struktura armády usnadnila tento přechod. Disciplína, základ těla, se bez odporu přizpůsobila logice osobní loajality. Jakákoliv neposlušnost mohla být interpretována jako svatokrádež. Hranice mezi profesionální povinností a politickou oddaností se během několika měsíců setřela. Nová přísaha stanovila právní a symbolický základ vazby mezi vůdcem a ozbrojenými muži říše. Od té doby by každý rozkaz vycházel z tohoto přímého vztahu bez institucionálního zprostředkování. Na tomto základu by byl vybudován širší systém indoktrinace, který by měl formovat nejen poslušnost, ale i samotné vědomí těch, kteří nosili zbraně. – 16. března 1935 Adolf Hitler vyhlásil zákon o povinné vojenské službě. Tímto zákonem Německo otevřeně porušilo omezení Versajské smlouvy. Dekret ukládal 2 roky služby všem mužům mezi 18 a 45 lety a zrušil omezení 100 000 vojáků. Od té doby Wehrmacht, oficiální název přijatý v tomtéž roce, nahradila Reichswehr a stala se ozbrojeným nástrojem nacistického režimu. Právní změna byla doprovázena politickou směrnicí. 30. dubna 1935 ministr války Werner von Blomberg podepsal dekret o politické výchově Wehrmachtu. Jeho první článek nařizoval, že německý voják musí být vzděláván v duchu národního socialismu a ve víře ve vůdce. Poprvé byla politická doktrína formálně začleněna do vojenského učebního plánu. Mezi 1935 a 1936 se školy pro brance zabývaly lekcemi ideologického vzdělávání.
Každá rota věnovala 1 hodinu týdně vzdělávání o politickém světě, které zahrnovalo národní společenství, boj proti marxismu a liberalismu, historickou misi německého lidu a rasové principy vycházející z Mein Kampf. Instrukční příručka stanovovala, že důstojníci musí tyto předměty učit s osobním přesvědčením. Ideologická věrnost se stala kritériem hodnocení velení. Zrychlené přezbrojení vyžadovalo vytvoření nových jednotek a akademií. Rozšíření Wehrmachtu vyvolalo potřebu důkladného výběru budoucích kádrů v roce 1936. Vrchní velení zavedlo systém kontroly politické spolehlivosti. Každý nováček byl zkoumán smíšenými komisemi strany a armády. Zprávy klasifikovaly uchazeče jako spolehlivý, k pozorování nebo nespůsobilý. Dokumenty z Bundesarchiv zaznamenávají, že mezi rokem 1936 a 1938 bylo přibližně 7% odmítnuto nebo převedeno do pracovních jednotek. Z ideologických důvodů souběžně ministerstvo propagandy vydalo povinné materiály pro vojáky. Mezi nimi nacionálně socialistický voják 1936 a rasa a lid v vojenském myšlení 1937, oba texty začleňovaly rasovou doktrínu do taktické přípravy, ukazovaly schémata evropských ras se severskou jako ideálním modelem. Při cvičeních a konferencích instruktoři opakovali, že německá krev je zdrojem bojové síly. Spojení mezi Hitlerovou mládeží a Wehrmachtem bylo institucionalizováno 25. října 1936 prostřednictvím dohody mezi Baldurem von Schirachem a Blombergem. Dokument stanovil předvojenský výcvik mladých lidí. V důsledku toho se stovky tisíc dospívajících účastnili táborů, kde se učili pochody, střelbu, topografii a disciplínu. V roce 1938 existovalo více než 100 stálých táborů s více než 300 tisíci účastníky ročně. Instruktoři armády hodnotili výkon a vypracovávali zprávy. Jedna z nich, datovaná téhož roku, uváděla, že ti, kdo prošli Hitlerovou mládeží, prokazovali okamžitou disciplínu a ideologické porozumění. Vojenská služba se tak stala vyvrcholením kontinuálního vzdělávání zahájeného v dětství. V důstojnických akademiích byl upevněn politický učební plán. Na válečné škole v Mnichově program z 1937 zahrnoval kurz 30 hodin o poslání vojáka v nacionálně socialistickém státě s tématy jako role vůdce, rasový koncept lidu a funkce vojáka jako národního vychovatele. Tyto přednášky vedli takzvaný nacionálně socialističtí vůdci jednotek, důstojníci vyškolení na politické škole v Postupimi. V 1938 jich bylo více než 1200, v aktivní službě indoktrinační sezení probíhala v sobotu odpoledne. Instruktoři četli úryvky z Mein Kampf a projevy vůdce. Otázky byly zaměřeny na potvrzení přesvědčení, co pro nás představuje vůdce, nebo proč rasa určuje hodnotu vojáka. Aktivní účast byla povinným požadavkem. Pasivita byla považována za nedostatek víry. Osobní přísaha z 1934 se stala každodenním rituálním prvkem. Před manévry společnosti zpívali Horst Wessel-Lied nebo píseň Třesou se schnilé kosti. V učebnách a ložnicích byly umístěny Hitlerovy portréty, nacistický pozdrav nahradil tradiční pozdrav mimo formace. Příkazy vrchního velení stanovily, že obraz vůdce by měl vojákovi připomínat jeho osobní závazek. Doktrína disciplíny předefinovala neposlušnost jako rasovou zradu. Postava Hitlera získala morální funkci. Každého 20. dubna na výročí Führera se pořádaly simultánní ceremonie ve všech kasárnách formace, znovu přísahali věrnost pod pochodněmi, čímž posílili pocit posvátného společenství mezi vůdcem a jednotkou. Indoktrinace měla strukturální důsledky. Nařízení ze 6. dubna 1936 vyžadovalo, aby všichni důstojníci prokázali árijský původ až do 1800.
Ti, kdo tuto podmínku nesplnili, byli vyřazeni v roce 1935. Existovalo více než 1600 důstojníků s částečně židovským původem. V roce 1938 jich zůstalo méně než 60. Ve spisech byla poznámka "nezaslouží si nosit zbraně". Wehrmacht se etnicky homogenizoval před zahájením války, servisní manuály zahrnovaly kapitoly o biologickém dědictví. Vyučovaly se základy rasové genetiky jako součást morálního výcviku. Nástěnky porovnávaly nordické typy a asijské pro pedagogické účely pseudověda byla prezentována jako základ bojové schopnosti. Od 1937 propagační oddělení armády produkovalo instruktážní krátké filmy tituly jako Ty jsi fronta a Voják vůdce se promítala v kasárnách. Ukazovali záběry z tréninku, proslovy a hesla, přímo spojovali vojenskou akci s vůlí Hitlera 5938. Příkaz nařídil, že každá rota musí udržovat nástěnku s vůdcovými frázemi aktualizovanými každý týden. Ideologie se stala viditelnou v každodenní rutině. Téhož roku vydalo vrchní velení direktivu pro ideologické vzdělávání velitelů, která definovala důstojníka jako politického vzdělavatele. Hasso von Wedel, šéf vojenské propagandistické kanceláře, napsal ve zprávě, že bojová hodnota závisí na politickém přesvědčení. Akademie vyučovaly kurzy rétoriky, historie hnutí a antisemitismu. Programy z 1938 přidaly pojmy politiky životního prostoru, vysvětlující budoucí kampaně jako biologickou potřebu německého lidu. Indoktrinace přesáhla hranice armády. Veřejné výstavy s názvem Německý voják ukazovaly uniformy a válečný materiál, představující bojovníka jako model občana. Nacionálně socialistického mládežnické časopisy šířily obrázky rekrutů s nápisem Budoucnost patří těm, kdo slouží. Postava vojáka se stala pedagogickým symbolem režimu v měsících před válkou, provedl vrchní velení audity politické morálky. Zprávy z 1938 a 1939 hodnotili stav ducha jednotek jako vynikající a přesvědčený o vůdci jednotky s rekruty katolického nebo sociálně demokratického původu obdrželi další ideologické lekce. 1. září 1939 německé jednotky překročily polskou hranici v operaci nazvané Případ Bílý. Směrnice k válce číslo 1, podepsaná 31. srpna Adolfem Hitlerem a maršálem Wilhelmem Keitelem, stanovila, že cílem je úplné zničení polských ozbrojených sil a dosažení rychlého rozhodnutí. Mechanizované sloupce Heinze Guderiana a Hermana Hota postupovali s novou koordinací mezi obrněnými jednotkami a letectvem, což během několika dní způsobilo kolaps polské obrany. Za 18 dní byla Varšava obklíčena a kampaň oficiálně skončila 6. října kapitulací poslední polské armády v Kocku. Během těchto týdnů zpravodaje Oberkommando der Wehrmacht přenášeli obyvatelstvu zprávu o naprostém bezpečí. Prohlášení číslo 10 ze dne 19. září tvrdilo, že vůdce s hrdostí sleduje disciplínu a účinnost svých jednotek, které byly prezentovány jako důkaz německé operační převahy. Dobové zprávy ukazují, že tento výklad byl bezvýhradně přijat uvnitř jednotky. Dopisy, deníky a poznámky později přezkoumané německými archivy zaznamenávají, že mnoho vojáků vnímalo rychlost vítězství jako přímé potvrzení Hitlerova vedení. Ve výcvikových střediscích byla prohlášení vrchního velení používána jako pedagogický materiál, posilující myšlenku, že věrnost vůdci vede k vojenskému úspěchu. Po polském tažení nastalo období relativního klidu na západní frontě. Mezi říjnem 1939 a dubnem 1940 tisk spojenců označil tuto fázi jako falešná válka. Pro Němce to byl Sitzkrieg, sedící válka. Hitler využil těchto měsíců k návštěvám jednotek, předsedání přehlídkám a k neustálé přítomnosti před vojskem. Vnitřní buletiny naznačily, že jeho přítomnost měla značný dopad na morálku.
Ve zprávě z 10. prosince generál Walter von Reichenau konstatoval, že přítomnost Führera zvedala důvěru vojska a že myšlenka obranného boje, vyjádřená Hitlerem v jeho projevu v Říšském sněmu 6. října, posílila přesvědčení, že Německo jednalo z historické nutnosti. 9. dubna 1940 začala operace Weserübung, invaze do Dánska a norská okupace Kodaně byla dokončena za několik hodin a Dánsko kapitulovalo ten samý den. Norsko vzdorovalo 2 měsíce, ale padlo 10. června. Zprávy vrchního velitelství popisovaly operaci jako odvážnou a koordinovanou akci, dosáhnutou díky strategické vizi vůdce. Interní dokumenty ukazují, že část vojska interpretovala zachycení klíčových pozic jako Narvik nebo Trondheim jako důkaz této nadřazené vize. Propaganda posílila tuto interpretaci s obrazovými materiály přistání, konvojů eskortovaných letadly a animovaných map, které ukazovaly synchronizovaný postup operace. 10. května 1940 začala ofenzíva na západě. Během 46 dní Německo porazilo Francii, Belgii, Lucembursko a Nizozemsko rychlost a drtivost vítězství překvapily i zkušené velitelské kádry. Oficiální hlášení z 25. června, Dne příměří, prezentovalo francouzskou porážku jako největší vítězství v německé historii, návštěva Hitlera v Paříži 23. června a šířené obrazy jeho prohlídky Napoleonova hrobu upevnily v řadách vojsk vnímání leadershipu předurčeného k vítězství zprávy o morálce vypracované v roce 1940. Naznačují, že vojáci považovali pád Francie v týdnech za potvrzení, že vůdce měl nadřazenou strategickou intuici. Odměny přispěly k posílení tohoto dojmu. Bylo rozdáno více než 700 000 vyznamenání, včetně 52 rytířských křížů, a povýšení bylo urychleno na základě zásluh v boji. Rozkazy k povýšení byly vydávány s formulací podle rozhodnutí vůdce. Tímto způsobem byla individuální odměna přímo spojena s jeho postavou. Současně Goebbelsovi zpravodaje ukazovaly jednotky pochodující po elizejských polích, což byly obrázky promítané ve všech kasárnách. Německý voják viděl na obrazovce hrdinské zobrazení své účasti, orámované výroky vůdce o národním osudu a obnovení německé cti. Po západním vítězství si jednotky umístěné ve Francii a Nizozemsku užívaly období odpočinku. Polní deníky, analyzované později, ukazují na všeobecný tón spokojenosti. Vnitřní ceremonie oslavovaly výročí kampaně a reprodukovaly Hitlerovy zprávy. Propaganda spojovala povolenky, zlepšení přídělového systému a vyznamenání z vděčnosti vůdce vůči svým bojovníkům. Vztah mezi úspěchem a poslušností byl v každodenním životě vojáků neustále znovu potvrzován. Ve dubnu 1941 začala operace Marita, invaze Jugoslávie a Řecka. Státní převrat v Bělehradu posloužil jako rozbuška, ale pro Wehrmacht kampaň představovala další ukázku efektivity. Za pouhé 3 týdny obě země kapitulovaly. Věstník ze 30. dubna tvrdil, že strategická vize vůdce opět zachránila Evropu před bolševickým chaosem. Obrázky německých vojáků vstyčujících vlajku na Akropoli, zveřejněné v květnu, byly použity k posílení myšlenky historického poslání. Dokumenty jednotek nasazených na Balkáně naznačují, že část důstojníků chápala tyto operace jako logické pokračování plánované expanze z vrcholu nacionalsocialistické moci. Souvislé vítězství formovala mentalitu nezranitelnosti. Do poloviny 1941 se průměrný německý voják účastnil rychlých a úspěšných tažení v Polsku, na západě a na Balkáně. Ztráty, které čítaly desítky tisíc, nebyly uvedeny v oficiálních sděleních, což posilovalo dojem, že Wehrmacht postupuje s minimálními ztrátami. Zprávy o morálce Psychologického ústavu armády z února 1941 uváděly, že 96% dotázaných věřilo v rychlé vítězství a důvěra ve vůdce byla absolutní. 20. dubna
1941 jednotky oslavily své narozeniny současnými ceremoniály. Velitelé přečetli oficiální poselství, které představovalo Führera jako vůdce, jenž vede od vítězství k vítězství. Natočení těchto ceremoniálů ukazují formace vojáků ve Francii, Norsku a na Balkáně obnovující svůj slib. Rituální charakter těchto aktů upevnil myšlenku společenství osudu mezi vůdcem a armádou. V polovině 1941 se Wehrmacht nacházel na nejvyšším bodě své morálky. Řada rychlých kampaní vytvořila přesvědčení, že válka probíhá podle logiky předpokládané Führerem. Toto vnímání ovlivnilo způsob, jakým oddíly vnímaly následující operace, které začaly o několik týdnů později na východních územích. Dvacátého 2. června 1941 překročily německé jednotky sovětskou hranici v rámci operace Barbarossa. Pro velení říše ofenziva nepředstavovala konvenční tažení, ale začátek války vnímané jako střet ideologií a ras Hitlerovy projevy, rozkazy vrchního velení a přípravné dokumenty vydané v předchozích měsících potvrzují, že zničení bolševismu bylo chápáno jako politický a biologický cíl. Nejen vojenský proces byl formalizován 13. března 1941, kdy Oberkommando der Wehrmacht zveřejnilo instrukci číslo 21 Barbarossa podepsanou Keitelem a schválenou Hitlerem. Text stanovil, že kampaň vyžaduje rychlou eliminaci sovětských sil a že boj je směřován proti samotné ideologii. Tato orientace byla zradikalizována vydáním Kommissarbefehl 6. června 1941, která nařizovala okamžité oddělení a popravu zajatých politických komisařů. Dokument zdůrazňoval, že v této válce nelze očekávat zacházení podle mezinárodního práva. Tento příkaz následovali další, jako směrnice pro chování vojsk v Rusku z 19. května 1941, která instruovala považovat civilní obyvatelstvo za potenciálního nepřítele a uváděla, že židobolševismus musí být vymýcen. Rozkaz číslo 33 z 23. července povolil kolektivní odvety a souhrnné popravy. Na schůzi konané 30. března 1941 Hitler vysvětlil svým generálům, že tažení na východě nebude konvenční. Mělo se chápat jako válka ideologií a ras. Záznamy uchované v Heeresarchiv v postupy mi ukazují, že důstojníci pochopili, že na této frontě nebudou platit právní omezení. Přípravy Barbarossy vycházely z přesvědčení o rychlém vítězství. Logistické směrnice vrchního velení odhadovaly maximální dobu trvání na 17 týdnů. Pozdější dokumentace naznačuje, že část vojska tyto předpoklady interpretovala jako potvrzení, že tažení bude stejně krátké jako ta v Polsku nebo Francii. Propaganda tuto myšlenku posílila. Goebbelsův rozhlasový projev ze 22. června prohlásil, že vůdce nařídil zničit hnízdo bolševismu a že německý voják působí jako paže Evropy. V prvních týdnech se postup zdál potvrzovat taková očekávání. Skupina armád střed obklíčila 600 000 sovětských vojáků v obklíčení Białystok-Minsk dříve než po uplynutí jednoho měsíce operací Zprávy z 28. června zaznamenávají systematickou popravu politických komisařů v souladu s Kommissarbefehl. Až do prosince Německo zajalo přibližně 2 800 000 sovětských zajatců. Více než polovina by zemřela hladem, nemocí nebo opuštěním před koncem roku. Záznamy jednotek ukazují, že tito úmrtí byla vnímána jako přirozený důsledek ideologické kampaně. V archivech cenzurované korespondence mnoho vojáků popisovalo zajatce jako neosobní masy, což odhaluje rostoucí úroveň dehumanizace. Vojenská propaganda doprovázela vojsko od samého počátku. Odbor propagandy východní armády distribuoval letáky jako nepřítel na východě, žid a barbar, ve kterých byl protivník vykreslen jako soubor nerozlišitelných nepřátelských prvků. Interní buletin varoval, že Sověti jsou fanatici bez duše řízení židy.
Rozkaz číslo 33 ze 2. července umožňoval oddělit zajatce asijského či židovského původu bez předchozího zápisu, což usnadňovalo popravy bez dokumentace. Kampaňové noviny posilovaly tento pohled z titulky jako Bolševismus je nepřítel kultury. Poselství integrovalo násilí do rámce civilizační mise, což normalizovalo brutalitu a rozšiřovalo ji na civilní obyvatelstvo ve létě, a na podzim 1941 následovaly SS těsně pravidelné síly. Einsatzgruppen popravili stovky tisíc Židů, sovětských úředníků a podezřelých z politických aktivit. Zprávy Einsatzgruppe A zaznamenávají více než 125 tisíc obětí mezi červencem a prosincem. Wehrmacht poskytoval logistickou podporu, usnadňoval přesuny a předával zajatce k speciálnímu zacházení. Dokumenty zadních jednotek tuto spolupráci potvrzují. 26. září 1941 vydal generál Walter von Reichenau svůj rozkaz přísnosti, který nařizoval zacházet s bojem na východě jako se soubojem proti židovské podlidskosti. Velení jako Hoth a Manstein šířili podobné oběžníky slučující vojenskou doktrínu s rasovou ideologií a posilující považování nepřítele za objekt vyhlazení. Zima 1941 až 1942 zastavila německý postup. Extrémní teploty, nedostatek vybavení a přerušení dodávek ochromily ofenzivu před Moskvou. Morální dokumenty armády naznačují, že část vojska vnímala obtíže jako důkaz odolnosti v rámci většího boje. Frontové časopisy ukazovaly zničené vesnice s popisky jako "takto žije lid pod bolševismem", což posilovalo myšlenku, že německé utrpení bylo ospravedlněno v rámci ideologického boje. V roce 1942 se eskalace násilí institucionalizovala. Směrnice číslo 46 z 18. srpna nařídila operace bez zajatců proti partizánům a povolila zničení vesnic, které je podporovaly ve Bělorusku, na Ukrajině a na Kavkaze. Zprávy skupiny armád Střed zaznamenávají více než 30 tisíc zlikvidovaných nepřátel mezi zářím a listopadem, což zahrnovalo podezřelé civilisty. Hospodářská politika byla také součástí strategie. Plán hladu navržený Herbertem Backem předpokládal přesměrování potravinových zdrojů z okupovaných území do Německa, čímž byla sovětská populace vystavena hladovění. Zabavovací dokumenty ukazují, že konfiskace potravin byla považována za normalizovanou praxi spojenou s ekonomickou válkou proti ideologickému nepříteli. Sovětský odpor se zvyšoval během 1942. Partizánské útoky zesílily a represivní rozkazy byly zdvojnásobeny. V listopadu vydala 18. armáda pokyny, které stanovily popravu 10 civilistů za každého zabitého vojáka. V přepadech operační záznamy ukazují, že tento poměr byl uplatňován v několika izolovaných lokalitách. V denících, které shromáždilo vysoké velení, někteří důstojníci popisovali prostředí jako prostor, kde se rozlišení mezi bojovníkem a civilistou zcela stíralo, což posilovalo vnímání všudy přítomné hrozby. Tváří v tvář stagnaci propaganda změnila své poselství. Zpravodajské pořady přestaly prezentovat kampaň jako rychlou operaci a přijali tón oběti Goebbels dne 17. prosince 1942. Kapitulace 6. armády ve Stalingradu 2. února 1943 zničila vnímání neporazitelnosti, které doprovázelo Wehrmacht od začátku války. Od tohoto okamžiku vrchní velení registrovalo jev, kterému nečelilo od roku 1939, trvalý pokles morálky. Operační zprávy zaznamenaly nárůst nepovolených kapitulací, opouštění pozic a epizod dezorganizace v sektorech, které byly vystaveny neustálému tlaku Rudé armády. Válku už nebylo možné vést na bázi ideologického přesvědčení. Režim se proto uchýlil k přísnějšímu disciplinárnímu aparátu. 26. března 1943 Oberkommando der Wehrmacht vyhlásilo dekret o reorganizaci válečné justice.
Norma rozšiřovala kompetence polních soudů, omezovala právo na odvolání a umožňovala okamžité vykonání trestů. Velitelé divizí získali pravomoc potvrdit rozsudky smrti bez vyšší revize. Dekret reagoval na osobní rozkaz Hitlera z 12. února, ve kterém tvrdil, že voják, který selže, ohrožuje existenci říše a že každá schovívavost musí být považována za zradu. Statistiky Inspekce spravedlnosti armády ukazují rozsah změny. Mezi březnem 1943 a červnem 1944 bylo vyneseno 22 750 rozsudků smrti, z nichž bylo vykonáno alespoň 14 000. Mezi 1939 a 1942 celkový počet poprav nepřekročil 1200. Nejčastěji pronásledovanými přestupky byly zbabělost, opuštění stanoviště, kapitulace bez rozkazu a projevy považované za poraženecké. Právnická terminologie zahrnovala ideologické prvky. Neposlušnost byla představena jako rasová slabost, zatímco disciplína byla popsána jako požadavek související se zachováním německého národa. 18. dubna 1943 Wilhelm Keitel instruoval vojenské soudce, aby ukládali tresty s příkladnou přísností. Podle této směrnice měl strach z trestu nahradit ideologické nadšení tam, kde toto nadšení pokleslo. Praktická realizace těchto opatření připadla na Feldgendarmerii, vojenskou policii Wehrmachtu, známou jako Kettenhunde kvůli řetězům, které nosily jejich původní funkce, řízení dopravy, logistický dohled a zadržování uprchlíků, se po Stalingradu proměnila v interní represivní mechanismus. Příkaz z 1. května 1943 rozšířil jejich pravomoci. Mohli zadržet, vyslýchat a okamžitě popravit jakéhokoliv vojáka podezřelého z dezerce nebo paniky. Každá armádní skupina měla ve své týlové oblasti jednotky Feldgendarmerie. V roce 1944 měla skupina armád Střed více než 3800 vojáků přidělených k těmto úkolům. Měsíční zprávy zaznamenávají kolem 1200 poprav bez soudu mezi červencem 1943 a březnem 1944. Dokument z 15. září 1943 stanovil jednotný postup. Jakýkoliv voják oddělený od své jednotky měl být okamžitě vyslýchán. Pokud nedokázal ospravedlnit svou nepřítomnost, bylo nařízeno jeho zastřelení. Před svědky popravy se často prováděly za přítomnosti jednotky, aby se posílila kolektivní disciplína. Těla zůstávala vystavena po 24 hodiny s cedulí, která hlásala "Byl jsem zbabělec". V oblastech, kde se linie rozpadaly, organizovala Feldgendarmerie zátahové hlídky. Pokyny 4. armády v Orelu a Bryansku během července a srpna 1943 popisují rozmístění kulometů za liniemi k zabránění nepovolených ústupů. Během ofenzivy u Kurska 9. panzerdivize hlásila zadržení 312 mužů a popravu 45 za pokus o útěk. V říjnu 1943 skupina armád Jih vydala směrnici Disciplína strachem, kde se tvrdilo, že i když individuální odvaha může selhat, strach z trestu zaručuje odolnost masy. Tento výklad se stal operační doktrínou. Polní válečné soudy doprovázely divize v první linii. Přelíčení byla krátká a rozsudky prakticky automatické. Záznamy z tohoto období ukazují, že proces za zbabělost trval v průměru 22 minut. Spis 253. pěší divize z ledna 1944 dokumentuje reprezentativní případ. Poté, co byl voják obviněn z opuštění své pozice během bombardování, byl téhož dne odsouzen. Soud prohlásil, že povinností bojovníka bylo setrvat až do smrti. Poprava byla vykonána o několik hodin později. Tyto rozsudky byly součástí zastrašovací strategie. Interní bulletin publikoval seznamy popravených pod titulem Zrada a trest. Výslovným záměrem bylo nahradit dobrovolnou poslušnost poslušností vynucenou pro méně závažné trestné činy, nebo když bylo možné využít pracovní sílu, systém vytvořil trestní jednotky.
Seskupovali potrestané vojáky, znovu zařazené dezertéry, běžné zločince a degradované důstojníky, jejich funkce spočívala v plnění vysoce rizikových úkolů. Odminování, čelní útoky nebo opevňovací práce pod nepřátelskou palbou. Trestní prapor 999, vytvořený v roce 1942 a nasazený v Řecku a severní Africe, zaznamenal ztráty přesahující 70%. Na východní frontě operovaly menší jednotky jako Pluk 561 v Bělorusku. Zprávy skupiny armád Střed uváděly, že tyto prapory plnily očistnou funkci uvnitř armády. Plná reintegrace byla dosažitelná pouze smrtí, v boji veřejné vystavení trestu doplňovalo tento disciplinární systém. V pěších divizích se popravy prováděly před jednotkou obžalovaného. Denní rozkaz 2. armády z 8. listopadu 1943 instruoval velitele, aby při každé popravě připomněli přísahu vůdci a povinnost udržovat linii. Čísla odrážejí frekvenci těchto činů: 287 poprav v dubnu 1943, 612 v říjnu téhož roku, 845 v květnu 1944. Současně se verbální neposlušnost stala těžkým zločinem. Zákon o rozvratu ozbrojených sil, vydaný v 1938, byl reinterpretován v 1943 za účelem trestání jakýchkoliv pesimistických komentářů. 28. června rozhodl Říšský vojenský soud, že jakýkoliv projev nedůvěry k vítězství představuje zločin proti Wehrmachtu. Tisíce vojáků byly udány svými spolubojovníky, poštovní cenzurní služba označovala dopisy poznámkami jako morální negací, když se objevovaly odkazy na únavu nebo pochyby. Zpráva Armádního psychologického institutu z ledna 1944 uváděla, že strach z represí udržuje morálku na přijatelných úrovních. Hitler převzal přímou roli v tomto systému. Od roku 1943 všechna rozsudky smrti nad důstojníky vyžadovaly jeho schválení. Soubory označené jako rozhodnutí vůdce ukazují, že 98% rozsudků bylo potvrzeno. Tato rozhodnutí byla šířena ve vnitřních buletinech jako příklad neotřesitelné spravedlnosti. Stejná disciplinární logika byla přenesena na okupovaná území. 20. července 1944 otřásl výbuch Wolfschanze, hlavním stanem Hitlera ve východním Prusku. Zařízení umístěné plukovníkem Klausem Schenkem von Stauffenbergem během setkání velitelů zabilo 4 důstojníky a zranilo několik účastníků. Hitler přežil s lehkými zraněními. Během několika hodin režim útok přeměnil na rozhodující propagandistický nástroj, prezentující jej jako důkaz, že vedení říše bylo vystaveno zkoušce vnitřními zrádci, ale bylo uchováno silou, která byla vykládána jako znamení historického osudu. Sotva odpoledne nařídilo ministerstvo propagandy šíření naléhavého prohlášení, ve kterém se oznamovalo, že Hitler je stále naživu a že neúspěšný pokus o jeho atentát dokazuje přítomnost vyšší ochrany vysílání, označovalo spiklence za nepřátele německého lidu a představovalo přežití vůdce jako znamení, že by měl pokračovat ve vedení války v její nejkritičtější fázi. Gestapo zahájilo masové zatýkání od téže noci. Mezi červencem a prosincem 1944 záznamy Ministerstva spravedlnosti zaznamenávají více než 4900 poprav vyplývajících z represí po spiknutí soudy, vedené lidovým soudem pod předsednictvím Rolanda Freislera, probíhaly bez záruk a s výslovným účelem vystavit zradu jako zločin, který měl být veřejně vymýcen. Nahrávky z jednání, navržené pro selektivní šíření, ukazovaly Freislera používajícího agresivní tón k ponížení obviněných, čímž posílil myšlenku, že útočili nejen na stát, ale i na osobu, která představovala jeho jednotu. 24. července Hitler nařídil obnovení přísahy věrnosti ze strany všech členů Wehrmachtu.
Oběžník vrchního velení stanovil, že ceremonie by měla proběhnout ve formaci a že se přečte poselství, kde Hitler tvrdil, že byl zachován k pokračování své mise, připomínajíc vojákům, že neochvějná loajalita představovala základ vojenské cti. Tímto způsobem se přísaha zavedená v 1934 stala nově zabarvenou. Byla přímo spojena s potřebou ideologického znovu potvrzení po vnitřním aktu z Rady Bulletin z 28. července uváděl, že ceremonie byla provedena na všech frontách s důrazem na to, že opakování přísahy posilovalo závazek vojáka k nekompromisnímu boji, čistky hluboce narušily profesní strukturu armády. V prvních 3 týdnech po atentátu bylo zatčeno více než 7 000 důstojníků a poddůstojníků, mezi nimi byly významné osobnosti jako Beck, Höppner, Witzleben a Olbricht. Jednotky považované za ideologicky nestabilní byly reorganizovány a vojenské akademie dostaly příkaz přezkoumat politickou spolehlivost svého personálu. 3. srpna nařídil osobní odbor armády, aby každý důstojník písemně deklaroval svoji oddanost nacionálně socialistickému světovému názoru a věrnost Führerovi, přičemž bylo oznámeno, že jakékoliv pochybnosti budou důvodem k okamžitému odvolání ze služby na schůzce s vedoucími oddělení, která se konala 9. srpna. Hitler prohlásil, že od té chvíle považuje armádu za přímou součást svého osobního poslání, což zavádí úplné propojení mezi institucí a jeho osobou. Vojenské velení přestalo být chápáno jako paže státu a začalo být identifikováno jako nástroj vůdce, což ospravedlňovalo další interní reorganizace. Goebbels interpretoval atentát jako propagandistickou příležitost. V rozhlasovém vysílání 26. července prezentoval událost jako odhalení hranice mezi skutečnými věřícími a zrádci. Během srpna a září v projevech v Berlíně, Hamburku a Norimberku trval na tom, že válka vstoupila do fáze závěrečného testu a že každá smrt spojená s válečným úsilím by měla být interpretována jako akt národní zasvěcení. Tato rétorika usilovala o stabilizaci morálky integrací atentátu do rámce kolektivní oběti. Ačkoliv bylo heslo totální války oficiálně zavedeno v únoru 1943 po Stalingradu, jeho aplikace se zrychlila po pokusu o atentát 25. července vydal Goebbels všeobecný rozkaz číslo 5, zaměřený na mobilizaci veškerých civilních kapacit k podpoře vojenského úsilí. Kulturní, vzdělávací a administrativní instituce, které byly považovány za postradatelné, byly uzavřeny a civilní pracovní síla byla přesměrována do sektorů spojených s válečnou výrobou Německa. Společnost byla popisována jako společenství ve zbrani. Propaganda posílila tento pohled. Dne 11. srpna oficiální zpravodajská relace ukázala záběry rekonstrukce poškozených kasáren, přičemž epizodu prezentovala jako důkaz, že žádný útok nemohl destabilizovat velení. Hlas v pozadí naléhal, že každý Němec by se měl vnímat jako lidský štít určený k ochraně Führera, čímž přenesl pojem individuální oběti na celou populaci. 18. října 1944 Hitler nařídil vytvoření Volkssturmu. Dokument stanovil mobilizaci mužů mezi 16 a 60 lety, kteří dosud nebyli povoláni do zbraně, a definoval tuto milici jako symbolický projev odhodlání německého lidu. Slavnostní přísahy pořádané stranou posilovaly myšlenku kolektivního závazku. Šířené obrazy ukazovaly dospívající a starce ozbrojené zastaralými puškami. Představované jako příklady absolutní oddanosti vojenský účel byl omezený, politický rozhodující. Od října propaganda přijala otevřeně obětní tón. Interní bulletiny uváděly, že zprávy o padlých by měly být vyprávěny jako dobrovolné činy oddanosti. Podzimní filmy, věnované bitvám v Cáchách, Arnhemu a regionu Baltu, ukazovaly obránce jako modely duchovního odporu. Publikace jako Der Angriff trvaly na tom, že vůdce stělesňuje národní osud a že každý voják by měl být chápán jako účastník politické křížové výpravy. Dokonce i oficiální kázání integrovala tento příběh, prezentující oběť jako mechanismus kolektivního vykoupení.
24. září Hitler vydal rozkaz vůdce číslo 11. Instrukce zakazovala jakoukoliv kapitulaci, nařizovala obranu každé pozice až do posledního muže a definovala kapitulaci jako zradu. Posádky v Kaliningradu, Klajpedě, Vratislavi a Poznani obdržely specifické směrnice pro absolutní odpor. Zprávy vrchního velení ukazují značný nárůst poprav za neautorizovanou kapitulaci. S 1742 rozsudky vykonanými v listopadu atentát posílil téměř náboženskou dimenzi vedení. Ve svém projevu ze 3. října, který byl určen důstojníkům Wehrmachtu, Hitler popsal své přežití jako důkaz, že musí dokončit svou misi a tvrdil, že nikdo nemá právo se unavit. Vojenský tisk rozšiřoval jeho obrázky doprovázené slogany, které ho představovaly jako postavu zachráněnou před smrtí. V následujících měsících se centralizace moci zesílila. Goebbels byl jmenován splnomocněncem pro totální válku, převzal řízení občanské mobilizace, zatímco Himmler, který velel náhradní armádě, dohlížel na vnitřní represi společně, vybudovali systém, který kombinoval čistky, nátlak a propagandu. Oběžníky z listopadu stanovili, že absolutní oddanost vůdci definovala podstatu německé odvahy. Školy, továrny a pracovní tábory byly nuceny slavit dny oběti s projevy a veřejnými přísahami, které znovu potvrzovaly rovnici mezi vírou a vojenskou poslušností. Morální buletiny uváděly v prosinci, že ačkoliv materiální naděje na vítězství klesla, přetrvávala hrdost bojovat za vůdce. Válka byla stále více interpretována jako akt národní vykoupení. Začátkem 1945 Třetí říše čelila procesu vojenského kolapsu, který postupoval bez přerušení. Rudá armáda překročila Vislu, Odru a Narev, čímž otevřela přímé cesty do vnitrozemí Německa. Nicméně v několika městských oblastech označených za strategické Hitler nařídil odpor až do konce. Tato města, pokřtěná jako pevnosti, neměla za cíl změnit průběh války, ale prodloužit odpor a ukázat, že vůle režimu zůstává nedotčená. Mezi nimi se Breslau, Posen a Königsberg staly příklady obrany, která přestala být operativní a získala symbolický charakter 20. ledna 1945. Hitler podepsal Führerův rozkaz číslo 11, kterým prohlásil řadu městských center za uzavřené pevnosti. Dokument stanovoval, že žádný z nich nesmí kapitulovat a že každá posádka musí bojovat až do posledního muže. Jejich velitelé byli osobně odpovědní za dodržení. Mezi zmiňovanými městy byly Poznaň, Vratislav, Kystrin, Gdaňsk a Královec. Operačním účelem bylo zpomalit sovětský postup. Politickým účelem bylo ukázat, že odpor se udržuje i za koncových podmínek. Vrchní velení rozdalo doplňující instrukce, které uváděly, že jakýkoliv pokus o evakuaci musel mít výslovné povolení od Hitlera. Každá pevnost navíc obdržela politického komisaře, kterého jmenovala strana a který byl pověřen dohlížením na morálku, sledováním disciplíny a hlášením chování považovaného za poraženecké. Tento dvojí systém velení proměňoval města prohlášená za pevnosti na místa, kde vojenská autorita podléhala stálému politickému dohledu. Ve Vratislavi, hlavním městě Dolního Slezska, jmenoval Hitler generála Hermana Niehoffa vojenským velitelem 19. ledna. Místní gauleiter Karl Hanke převzal politickou autoritu a nařídil částečnou evakuaci pod přísným dohledem policie a polní četnictva. Vnitřní předpisy definovaly úmysl opustit město bez povolení jako zradu. 27. ledna sovětské jednotky dokončily obklíčení. Ve Vratislavi zůstalo téměř 50 000 vojáků, 30 000 členů Volkssturmu a více než 100 000 civilistů. Mezi lednem a květnem posádka přijala méně než 10% požadovaných zásob podle deníků operací. Rozkaz z 30. ledna však opakoval, že pevnost musí být udržována jako symbol německé vůle. Vojenské záznamy za první čtvrtletí roku ukazují na stálý nárůst represivních opatření ve městě.
Feldgendarmerie prováděla zkrácené řízení proti vojákům a civilistům obviněným z neposlušnosti nebo náznaků kapitulace. Únorové zprávy zaznamenávají 78 poprav z disciplinárních důvodů. Plakáty s hesly odkazujícími na potupu kapitulace se objevovaly v čtvrtích, kde ještě někdo bydlel. Obléhání skončilo 6. května 1945, když Níhov kapituloval bez schválení od vrchního velitelství. Břeclav mělo více než 70% svého povrchu zničeného a obyvatelstvo bylo vyčerpané po měsících hladovění a bombardování. Před Břeclav se Posen, hlavní město Vartegau, stalo extrémním příkladem bezvýchodné odolnosti. Prohlášen za pevnost 20. ledna měl kolem 12 000 pravidelných vojáků a 6 000 milicionářů Volkssturmu, Rudá armáda obklíčila město 22. ledna. Navzdory obranné slabosti nařídil Hitler 23. ledna, aby posádka vydržela až do konce. Původní velitel Ernst Mattern navrhl částečný ústup, aby se zabránilo městské destrukci, ale byl odvolán, když byl obviněn z nedostatku bojeschopnosti. Jeho nástupce generál Ernst Gonel převzal obranu s přísnými pokyny pro absolutní odpor. Sovětský útok zesílil od 24. ledna do 23. února. Kdy bylo město zcela dobyto, zpráva prvního běloruského frontu popsala německou obranu jako houževnatou a bez ohledu na ztráty. Pouze 5 000 obránců bylo zajato živých. Ostatní zemřeli během boje nebo v posledních dnech, kdy velitelské skupiny bránily neoprávněným ústupům ve pevnosti Zitadele, posledním velitelském stanovišti. Odpor skončil bojí zblízka a systematickým ničením vnitřních pozic. Mezitím Královec, někdejší pruské hlavní město, čelil postupné izolaci. Od začátku ledna Hitler jej několik měsíců předtím vyhlásil pevností a obranu svěřil generálu Ottu Laschovi. Koncem ledna bylo město zcela obklíčeno. Příkazy zasílané z Berlína vyžadovaly absolutní odpor. Ve interních vysíláních se uvádělo, že město je klíčem na východě a že žádná kapitulace nebude tolerována. Pokyny ze dne 15. února přikazovaly bojovat až do vyčerpání munice a okamžitě popravit každého zběha. Do té doby Královec trpěl kritickými nedostatky. Přibližně 1/3 dělostřelectva byla nepoužitelná a příděly byly sníženy na minimální úroveň. Neustálé bombardování od 5. března zhoršovalo zkázu. Konečný útok začal 6. dubna. Po 3 dnech bojů dům od domu podepsal Lasch kapitulaci. 9. dubna Hitler ho odsoudil k smrti v jeho nepřítomnosti a oficiální zpráva ho označila za zrádce. Město padlo po více než 2 měsících v neudržitelných operačních podmínkách. Ve všech pevnostních městech byl zaveden interní kontrolní systém složený z jednotek Feldgendarmerie a politických komisařů strany. Smíšené hlídky prováděly zatýkání, rychlé soudy a veřejné popravy s cílem zabránit jakémukoliv projevu kapitulace. Ve Vratislavi nařídil 23. února politický příkaz udělit trest smrti těm, kteří by mluvili o kapitulaci. V Poznani byli civilisté nuceni stavět obranu pod bombardováním. V Königsbergu zaznamenali hlídky lovců dezertérů téměř 300 poprav mezi lednem a březnem podle interních zpráv. Sovětské zprávy popisovaly německý odpor charakterizovaný kombinací disciplinovaného strachu a rigidního dodržování ideologických příkazů. Zpráva z března 3. běloruského frontu poznamenala, že obrana zdánlivě ignorovala celkovou strategickou situaci a že nepřátelská velitelská struktura udržovala disciplínu prostřednictvím neustálých donucovacích opatření. Dokumenty prvního ukrajinského frontu o Břeclavu zdůrazňovaly fanatickou povahu odporu a absenci vyjednávání ze strany místních velitelů. Civilisté byli uvězněni v každé pevnosti za extrémních podmínek. Ve Vratislavi obyvatelstvo provádělo nucené opevňovací práce. Evakuace starších osob byla zakázána. V Poznani bylo mnoho milicionářů Volkssturmu dospívajících ve Královci nemocnice, pokračovali v provozu až do posledního dne obléhání i přes nedostatek zásob. Ve všech městech záviselo přežití civilistů na neustálých improvizacích v úkrytech, sklepech a částečně zřícených budovách,
Propaganda pokračovala v činnosti i ve městech pod obléháním. Ve Vratislavi místní noviny pokračovaly ve vydávání až do dubna, zdůrazňovaly zprávy ujišťující o Hitlerově důvěře v pevnost improvizované rozhlasové stanice, opakovaly hesla o hodnotě každého dne odporu. V Královci poslední zpravodajský buletin odvysílaný 7. dubna trval na tom, že pevnost bojuje za osud říše, i když bylo město již prakticky zničeno. Velitelské dokumenty ze 3 pevností se shodují v tom, že důvody k odporu se lišily mezi disciplínou, donucením, ideologickou poslušností a očekáváním nemožných strategických změn. Nicméně společným výsledkem byl obranný vzor, který prodlužoval utrpení civilistů a vojáků bez skutečné schopnosti změnit průběh války. Na konci března Breslau stále odolával. Poznaň byla zničena. Königsberg umíral. Linia Odry se jevila jako poslední bariéra před Berlínem a vyhlášené pevnosti plnily svou symbolickou funkci ukázat, že říše stále může vnutit smrt a oběť jako formu poslušnosti, čímž připravovali scénu pro poslední týdny boje uvnitř vlastního německého území. V dubnu 1945 byl Berlín již rozlehlou plochou kouřících trosek. Vojenská struktura říše se hroutila na všech frontách, ale uvnitř hlavního města stále operoval velení kombinující zbytky pravidelných jednotek, milice Volkssturmu, kontingenty Hitlerjugend a kádry strany. Město ztratilo svou schopnost strategického manévrování, ale zůstalo symbolickým jádrem režimu. Obecná směrnice diktovala, že jeho obrana se musí udržet co nejdéle, i když vojenský cíl již neexistoval. 22. dubna Adolf Hitler nařídil vyhlásit Berlín pevností a jmenoval generála Helmuta Weidlinga bojovým velitelem. Pokyny zaslané z Führerbunkeru stanovovaly, že hlavní město bude bráněno do posledního muže a žádná jednotka nesmí ustoupit. Joseph Goebbels jako komisař pro obranu Berlína převzal politickou a morální kontrolu nad závěrečným úsilím. Administrativní dokumenty toho týdne zaznamenávají jeho hlavní heslo. Každá budova se měla stát bodem odporu a každý metr odevzdaný měl stát největší možný počet nepřátelských obětí. V té době byl celkový počet dostupných sil omezený. Asi 45 000 vojáků Wehrmachtu, 40 000 milicionářů Volkssturmu a přibližně 2 000 členů Hitlerjugend zásoby paliva byly prakticky nulové a těžké dělostřelectvo bylo ve špatném stavu. Město bylo rozděleno do 8 obranných sektorů, každý pod velením příslušného důstojníka. Mezi pravidelnými jednotkami vynikaly zbytky 9. výsadkové divize, 18. Panzergrenadier divize, divize Müncheberg a prvky divize SS Nordland Volkssturm. Zabíral vedlejší pozice a přístupy k veřejným budovám. Zatímco Hitlerjugend se soustředil na klíčové oblasti jako Tempelhof a Tiergarten Weidling, vydal svůj první všeobecný rozkaz dne 23. dubna, ve kterém uvedl, že každou pozici je třeba bránit až do zničení a že neposlušnost je rovnocenná zradě. Záznamy feldgendarmerie ukazují na denní popravy za opuštění stanoviště, 42 popravených dne 24. dubna a 67 dne 25. Blokovací jednotky byly umístěny za bojovými liniemi, aby zabránili jakémukoliv neoprávněnému ústupu. Sovětský postup začal 16. dubna s ofenzívou na Odře, operací, která zahrnovala více než 2 500 000 vojáků, 6 000 tanků a 7 000 kusů dělostřelectva. Za méně než týden dosáhly armády Běloruského frontu a Ukrajinského frontu jihovýchodních předměstí. 21. se první městské střety zaznamenaly v Treptow a Neukölln. Sovětské zprávy popisují roztříštěný, ale intenzivní odpor. Malé skupiny bránily izolované budovy bez centrální koordinace, jednající pod směsí zbytkové disciplíny, politického nátlaku a strachu z vnitřních represí.
Přítomnost dospívajících bojovníků byla zaznamenána v několika operačních zprávách. V jižních a západních oblastech byly zdokumentovány střety se skupinami mladých lidí ve věku 14 až 17 let, vybavených panzerfausty sovětské velení. Zaznamenalo, že tyto skupiny se jen zřídka vzdávaly a obvykle bojovaly, dokud nebyly zničeny. Mládežnická formace byla organizována několik týdnů předtím Říšským úřadem mládeže. Jehož dokument z 8. března nařizoval, že členové Hitlerjugend musí sloužit jako příklad víry pro dospělé a udržet své pozice až na hranici svých sil. Prapor tvořený touto mládežnickou organizací působil zpočátku kolem Tempelhofu a poté byl přesunut směrem k Tiergartenu. Záznamy 18. divize Panzergrenadier uváděly, že jejich účast se vyznačovala tuhou odolností a nedostatkem schopnosti stáhnout se. Vnitřní poznámky jednotek ukazují, že mnozí z těchto bojovníků se řídili ideologickými směrnicemi spíše než taktickými kritérii. Jak se boj zintenzivňoval, ministerstvo propagandy udržovalo síť reproduktorů, které vysílaly nahrané zprávy Hitlera, vyzývající k odporu a tvrdící, že dějiny budou přát statečným Z bunkru říšského kancléřství. Goebbels pokračoval ve vytváření prohlášení, která prezentovala obranu Berlína jako čin národního významu. Ve vnitřních dokumentech zmiňoval, že fyzická porážka se nerovná duchovní porážce a že každou hodinu odporu je třeba vnímat jako potvrzení kolektivní víry. Führerbunker se stal posledním velícím stanovištěm, ačkoliv již bez reálné operační funkce. Administrativní dokumenty uvádějí, že Hitler věnoval většinu svých schůzek odkazům na povinnost a loajalitu spíše než čistě vojenským otázkám. Dne 29. dubna sepsal svou politickou závěť, ve které stanovil, že by raději zemřel, než aby sledoval porážku Německa, a nařídil svým generálům pokračovat v boji, dokud nevyčerpají dostupné prostředky. 30. dubna se Hitler uvnitř bunkru zabil. Goebbels nařídil sdělit pouze to, že vůdce padl v boji, a prezentoval tuto událost jako součást vlastenecké oběti. Několik sektorů města pokračovalo v boji v domnění, že vůdcovy rozkazy jsou stále platné. Zprávy velitelství Berlína z 30. dubna zaznamenaly intenzivní střety v různých sektorech a absenci jasných pokynů od vysokého velení. Do konce 1. května byly stále hlášeny místní útoky jednotek SS a Volkssturmu. Po potvrzení Hitlerovy smrti se Weidling rozhodl zahájit kapitulaci, aby předešel dalším ztrátám. 1. května vyslal posly k generálu Vasilimu Čujkovovi z 8. gardové armády. Kapitulace byla podepsána ve 3 hodiny ráno 2. května, ačkoliv některá izolovaná ohniska vedla boj až do poledne. Sovětské hlášení z téhož dne uvádělo, že některé jednotky, zejména SS a Hitlerjugend, odmítly složit zbraně a musely být zdolány silou. Lidské ztráty byly rovněž zdokumentovány. Přibližně 92 000 německých vojáků zemřelo při obraně spolu s asi 125 000 civilistů. Sovětské síly zaznamenaly více než 80 000 ztrát. Zprávy z Říšského ministerstva zdravotnictví uváděly kolem 10 000 sebevražd mezi 25. dubnem a 8. květnem, částečně spojenými se strachem šířeným propagandou o údajné brutalitě nepřítele. Po kapitulaci si Goebbels a jeho rodina vzali život, provázeni dalšími vysokými funkcionáři. Dokumenty nalezené po pádu odrážejí, že dominantní logika režimu považovala konečnou oběť za jediný způsob zachování politické důstojnosti. Pozdější sovětské zprávy popisují berlínský odpor jako výsledek kombinace dlouhodobé indoktrinace, přísné disciplíny a úmyslného neznalosti skutečné situace. V několika výsleších zajatí vojáci tvrdili, že věřili, že Hitler stále řídí bitvu z tajného místa a že rozkaz odolávat zůstává nedotčený. Dokonce i po oficiálním příměří pokračovaly izolované skupiny v boji v tunelech metra a sklepích poblíž Reichstagu. Obrana Berlína postupně zhasla, odrážející mechanické prodlužování neexistujícího mandátu.
Město, redukované na krajinu ruin, tak uzavřelo cyklus absolutní věrnosti, který začal před několika lety. V následujících dnech by se to, co bylo bezvýchodným bojem, proměnilo v otázku přežití, otevírající scénu, na které by zbývající vojska přešla do stavu zajatců pod kontrolou spojenců a na které by se příběh fanatismu začal pomalu rozpadat. Osmého května 1945 vstoupila v platnost bezpodmínečná německá kapitulace. Ačkoliv akt v Karlshorstu právně ukončil Třetí říši, miliony vojáků se nadále držely dřívějších mentálních struktur. Zpráva se šířila nerovnoměrně a navzdory vojenskému kolapsu přetrvávalo emocionální pouto s postavou Führera. Podpisy v Remeši a Berlín-Karlshorst nařídili úplné zastavení nepřátelství a byly spojenci interpretovány jako důkaz zhroucení osobního vedení Hitlera. Nicméně mezi zajatci porážka vyvolala nedůvěru. Přetrvávaly otázky o pobytu Führera a rozšířily se pověsti podpořené nedostatkem vizuálních důkazů psychologické služby Spojených států a Velké Británie zjistili, že mnoho vězňů odmítalo verzi sebevraždy, vykládajíc si ji jako obranný mechanismus. Výslechy odhalily hypotézy, které umisťovaly Hitlera do úkrytů nebo neobsazených oblastí, názory, které se oslabily po přijetí vnějších informací. Zpravodajské studie identifikovaly opakující se vzorce. Důstojníky, kteří přisuzovali porážku vnitřním zradám, jiné, kteří legitimizovali své chování jako vojenskou povinnost. A sektoru, který přijal porážku, ale považoval, že Hitler v závěru války sledoval nereálné cíle. V zadržovacích centrech zprávy poukazovali na projevy počátečního obdivu k Hitlerovi a kázeň, která nahradila morální autonomii. Zpráva o německé mysli popisovala prázdnotu způsobenou pádem vůdce a následné psychologické popření charakterizované jako poslušnost po smrti. V táborech jako Rimini si četní vězni udržovali autoritativní jazyk, který byl interpretován jako výsledek dlouhodobé indoktrinace. Paralelně vznikl příběh o zradě, který měl vysvětlit porážku, srovnatelný s legendou o bodnutí dozad z roku 1918. Mezi srpnem a říjnem osamělost, únava a podmínky zajetí oslabily ideologické nadšení. Mnozí začali obvinovat Hitlera za svou situaci, ačkoliv nedošlo k hlubší kritice. Víra se erodovala spíše opotřebením než úvahou. Programy denacifikace se snažily restrukturalizovat myšlení vězňů a civilistů. Dotazník a dokumenty o zločinech režimu vyvolaly různorodé reakce, aniž by vždy dosáhly spojení mezi individuálním chováním a systémem. Ve britských táborech byly organizovány debaty s exilovými antifašisty, kteří zjistili ztrátu politického přesvědčení u mladých vojáků. Vyšší důstojníci projevovali propracovanější postoje, někteří hájili profesionální poslušnost, jiní vyjadřovali nostalgii po předchozím pořádku, i když už ho nepodporovali svým ideologickým obsahem. V okupovaném Německu převládalo popírání, mlčení a neschopnost vydávat morální soudy. V sovětských táborech přetrvávaly malé skupiny s tajnými rituály, které postupně mizely. V západních táborech byly zaznamenány ojedinělé projevy ideologického kamarádství bez organizační schopnosti. K listopadu ideologická přilnavost ztratila svou sílu. Únava nahradila přesvědčení. Pro prosinec britské hodnocení poukazovalo na to, že absolutní poslušnost byla nahrazena politickou lhostejností. Na konci 1945 byla poslušnost přeměněná na víru. Motor konečného odporu režimu zhasla.